úterý 9:30 dopoledne a na pražské hlavní nádraží přijíždí na první pohled běžný vlak. Tento je ale ničím zvláštní. Začíná a končí ve stejné stanici a nikdy jinde nezastavuje. Řeč je o zbrusu nové soupravy Comfortjet, která vyjela na svoji první prezentační jízdu. Kromě novinářů byly prvními cestujícími například i ministr dopravy nebo generální ředitel Českých drah. Chceme vám představit zásadní posun v kvalitě cestování na české železnici, protože bude to v úhrnu 22 000 nových míst pro cestující na české železnici, protože letošním roce chceme uvést celkem do služeb Českých drah 8 souprav Comfortjet. První jednotka s celkem 20 vyjede s cestujícími na konci dubna. Budou jezdit na trase například do Berlína, Grácu nebo Hamburku. Není ale v testovacím provozu na vlacích Eurocity 141 a 140 z Prahy do Ostravy. A poté bude pravidelně zajíždět na trasu Praha-Berlín-Hamburg, Praha-Vídeň-Grác, Praha-Bratislava-Budapeš a věříme, že od roku 2026, jak máme naprojektováno, tak dokonce do Dánska. Jedná se o historicky největší dodávku vlaků Českých drah za 12,5 miliardy korun. Pro porovnání například 7 pendolín stálo před 20 lety 4,4 miliardy korun. V tomto případě se ale jedná o 20 vlakových souprav, tedy 180 vozů. Ty z hlediska pohledu cestujících nabízejí velmi podobný komfort jako před 2 lety dodané Interjety, které slouží pro vnitrostátní přepravu. Mezi vybavení patří polohovatelná sedadla, nabíječky pro elektrokola, mobilní telefony, počítače i další elektroniku, okna se zvýšenou propustností mobilního signálu nebo dětské kino. Nechybí také moderní informační systém nebo zábavní portál. Vlak vyrobil konzorcio firem Škoda Group a Siemens Mobility. Jedná se o velkoprostorové vozy první a druhé vozové třídy. V budoucnu přibude také restaurační vůz nebo řídící vůz. To, co cestující nepoznají, je řídící vůz. Co jim bude chybět, je právě bistrovůz. Ten by měl být v provozu od roku 2026. Nicméně tím, jak jsou ty vozy koncipovány, my jsme schopni do té soupravy už dnes zapojit klasický jídelní vůz, jak jsou lidé zvyklí. České dráhy si nákupem slibují zvýšení počtu cestujících, pro které je přirozeným faktorem komfort cestování a nabízené služby. Mimo jiné je ale třeba také zvýšit konkurenceschopnost národního dopravce při výběrových řízeních ministerstva dopravy na provoz dálkových vlaků. Je to tlak na to, abychom udělali železnici pro cestující atraktivnější. Abychom nemuseli nastavovat regulace a restrikce na jiné straně, ale abychom dokázali přilákat větší zájem na základě toho, že se lidé setkají na české železnici s nejmodernějšími soupravami. Připravujeme ve spolupráci s Evropskou unií podmínky pro vyhlášení tendru na pořizování nových vozidel na železnici v závislé trakci, protože to je nejekologičtější způsob dopravy. Domovskou stanici Comfortjetu bude tvořit odstavné nádraží Praha Jih. Zde bude probíhat základní i specializovaná údržba vozidel, která zvýší i jejich životnost. Já věřím, že to budou dekády, že ten vlak najede spoustu milionů spokojených kilometrů, a zejména cestující ocení tu kvalitu a ten komfort na té cestě a možná si i rozmyslí zasednout do osobního vozu anebo k nám do Českých drah. Jste pyšný na to, že tuzemské vlaky s touto značkou budou jezdit v zahraničí a to i vzdáleném. V budoucnu se plánuje třeba Dánsko. Popravdě jsem. A jsem dvojnásob tím, že ty vlaky budou zastřešovat České dráhy, že zároveň ukážeme i v Německu, i v Rakousku, že česká výroba, byť spojená samozřejmě s dodávkami z Německa tak a z Rakouska, takže je opravdu schopná dosáhnout na nejvyšší úroveň. Na nové vlaky Českých drah nezapomeneme na metrobusu ani v budoucnosti. V rámci naší nové série budeme kritizovat, ale také pochvalovat novinky, které v rámci těchto vlaků, ať už regionálních nebo dálkových, České dráhy na svých trasách nabízejí. Mimochodem, prémiový obsah v rámci dnešní reportáže naleznou předplatitelé již teď na Forendors. Michal Maka a redakce Metrobus.